Millerová a ráda bych vám představila svůj projekt Knockout genu PSBO1 a jeho vliv na Arabidopsis thaliana, který jsem vypracovala v průběhu posledních 2 let na Přírodovědecké fakultě Univerzity Karlovy. Mým cílem byl knockout, neboli vyřazení z funkce, genu PSBO, konkrétně jeho hlavní a větší izoformy PSBO1. Mou původní hypotézou bylo, že vzniklá rostlina bude letální. Bylo totiž prokázáno, že po vyjmutí PSBO z kyslík vyvíjejícího centra se manganové joty uvolní do lumenu, fotosyntéza přestane probíhat a rostlina uhyne. Má teorie však byla vyvrácená, protože jsme knockoutovali pouze jednu izoformu. Rostlina tak sice má retardovaný vzrůst, ale je stále životaschopná. Z tohoto důvodu jsem se rozhodla provést fenotypovací pokus, který by blíže určil vlastnosti a funkce PSBO1. Nejprve ale k procesu samotné genové modifikace. Protein jsem knockoutovala vystřižením vitální části genu PSBO1. To jsem provedla pomocí gen editoru CRISPR-Cas9, revoluční nové technologie, která je v České republice pouhých posledních pár let. Má 3 základní části. První je Cas9 protein, který funguje trochu jako molekulární nůžky. Dělá tedy dvouláknové zlomy na genové sekvenci. Druhou je trace RNA, která naviguje a aktivuje tento protein. A třetí je guide RNA, která ukazuje na přesné štěpné místo a funguje tedy trochu jako hypertextový odkaz anebo jako GPS. Společně tyto 2 RNA tvoří tzv. RNA duplex single guide. Nejprve ale k samotné guide RNA. Využila jsem program CRISPR-P2.0, který je schopen určit přesné vlastnosti a umístění guide RNA. Nakonec jsem vybrala guide 14 a guide 27, které můžete vidět na obrazovce. Obě cílí do prvního exonu genu a jsou vzdálené 78 nukleotidů. Takto vybrané guide jsem však musela nějak přesunout do rostliny, že? K tomu jsem využila binární systém 2 vektorů. Prvním je pomocný vektor, pomocí kterého jsem sestavila sekvenci. Existuje na něm totiž speciální místo, guide scaffold, který obsahuje trace RNA, ke které lze guide RNA přidat a vznikne již zmíněný single guide RNA duplex. Druhým vektorem je binární vektor, který je schopen množit se ve více hostitelích. A proto jsem, do kterého jsem tedy vložila již kompletní segment, a který jsem potom mohla bez obav vložit do elektrokompetentní linie E. coli, ve které se segment namnožil, a z ní potom do Agrobacterium tumefaciens, bakterie, která je schopná vkládat části svých plazmidů do genomu rostliny. Skrze tento systém jsem tedy transformovala Arabidopsis thalianu linii z univerzitního skladu. Po vložení se aktivoval CRISPR systém, který vytvořil dvouláknové zlomy a deaktivoval tak PSBO1 gen. Rostliny, jak jsem již zmínila, tento krok přežily a mohla jsem tedy začít se svým fenotypovacím pokusem. Rostliny jsem rozdělila na 4 plata, z nichž každé jsem vystavila jednomu typu světla. Červenému, modrému, zelenému nebo bílému. Pokus trval 25 dní, během nichž byly rostliny na režimu takzvaného krátkého dne, který trvá pouhých 8 hodin, a zabraňuje tvorbě generativních rostlinných orgánů, které by mohly zkreslit hodnoty, které jsme naměřili. Zhodnocení zde nyní rozdělím na 2 části. Nejprve na obecné zhodnocení mutanta, pěstovaného za normálních podmínek, a na zhodnocení fenotypovacího pokusu a změn indukovaných barvami světla. Změření hmotnosti a listové plochy jsem zjistila, že mutantní rostlina je několikrát menší než rostlina kontrolní, a má retardovaný růst. Listová plocha, kterou jsem měřila na florkamu, tyto hodnoty podporuje. Nejdůležitější informace jsem však získala z měření fluorescence chlorofilu. Tyto hodnoty ukazují, kolik energie rostlina přijímá a kolik je schopná přesunout do fotosyntetických procesů. Základní fluorescence ukazuje, jaké je minimální množství vyzářené energie. Jak se můžete všimnout, mutantní rostliny mají několikrát vyšší než rostliny kontrolní. Jedním možným vysvětlením je zvýšené množství světlosběrných komplexů,
které však nejsou napojené na chlorofil A. Rostlina tedy přijímá více záření, avšak není ho schopna zužitkovat a proto ho zpětně vyzáří. Druhou hodnotou je maximální fluorescence, která naopak měří maximální množství vyzářené energie. Jak lze vidět, má podobné hodnoty jako u základní fluorescence, mutanty má teda opět vyšší. Ale ne tak vysokou, jak bych byla čekala, vzhledem k mé teorii. Poslední a nejdůležitější hodnotou byl fluorescenční poměr, který udává procento energie, které jde do fotosyntézy. Dle očekávání ji mají mutantně zatelně nízkou, což poukazuje na defekt v reakčním centru rostliny. Konkrétně tedy buď o zpomalený plastochinonový přechod, plastochinony jsou přenašeče elektronů, anebo o neschopnost mutanta tento přechod správně vytvořit. Z fenotypovacího pokusu jsme zjistili, že se mutantům daří o něco lépe na červeném a zeleném světle. Modré plato bylo bohužel během pokusu znehodnoceno tím, že nám vyschlo, jak můžete vidět zde. Ale zjistili jsme, že mutant má na sucho zajímavou reakci. Na grafu si můžete všimnout, že mutanti mají extrémně nízké hodnoty. Což se možná může zdát jako logické, nicméně, jak vidíte, kontrolní rostliny nebyly zdaleka tak ovlivněny. Navíc by menší rostliny neměly být tolik ovlivněny suchými podmínkami, protože spotřebovávají méně vody. Z tohoto důvodu jsem se rozhodla provést ještě druhý fenotypovací pokus, který jsem bohužel nestihla dokončit. Pokud se však moje hypotéza nepotvrdí, znamená to, že mutanti jsou extrémně citliví na modré světlo. Na hodnotách fluorescenčního poměru můžete vidět, že modré plato má nejvyšší hodnoty, což by odpovídalo mé teorii, že za jejich úhynem je něco jiného než defekt ve fotosystému. Hodnoty červeného a zeleného plata souhlasí s hodnotami hmotnosti, mutanti si opět vedli o něco lépe. Nakonec bych ráda shrnula využití mé práce. Největší využití má pravděpodobně jako součást širšího studia fotosyntézy. Vědci se totiž již léta snaží aplikovat ji v poli energetiky. Možná tento výzkum využije někdo v budoucnu jako součást širší studie. Druhým je jeho potenciál pro výrobu GMO, geneticky modifikovaných organismů. Možná ne přímo tímto způsobem, nicméně budou vědci vědět, který gen neknockoutovat. V neposlední řadě je tady využití pro mne. Naučila jsem se pracovat s revoluční novou technologií CRISPR-Cas9, prošla jsem si jednotlivé kroky genetické modifikace a nyní dokonce umím vytvářet geneticky modifikované organismy, ať už rostlinné nebo živočišné. Děkuji vám za pozornost.